Já vás vítám u nového videa. Dneska si dáme exibiční zápas mezi týmy České republiky a Číny. Doufám, že si tohle video užijete a pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud ne, tak ten dislike radši nedávejte. A co bych k tomu ještě mohl dodat? No, Čína je hodně exotický druh fotbalu, takže doufám, že si dnešní video užijete a nebudete přitom zlobit. A já se jenom doběhnu napít a hnedka si vám zase přihlásím. Míro, dnešní souboj provázejí velká očekávání. Je to tak? Celé město tímto zápasem žije. Uvidíme, jak se hráči poperou s tlakem, který na ně vyvíje. Hlavní sudí dal pokyn k rozhrání prvního poločasu. A já vidím, že už se začalo hrát, tak jsem zpátky. A vidím, že začínáme ztrasit a Čína nás začíná drtit. To nebude dobrý utkání. Tady si říznu a studu. Vole. Řítí se do obrovské šance. Byl odhodlán nepustit útočníka do šance za žádnou cenu a skvělým vyběhnutím mu šanci zlikvidoval. Zákrok skutečně par excellence. Mě začíná blbnout ovladač. Nevím proč a teďka nevím, kde mám ostatní hráče. Dost hazování. Já tady mám jenom 2 hráče. To je nějaký blbej for. Není to vážně nějaký blbej for. To by mě zajímalo, jak teďka odehraju zápas. A pokračuje v akci. Přes veškerou snahu se mu nepodařilo míč udržet. What? Slušná přihrávka. Tak tohle video bude mít nápis LOL. Takže jmenuji 3 hráče. A vyplatilo se to. Byl tam v pravý okamžik a soustředil se jenom na míč. No, Dovolený zákrok a volný přímý kop. to by mě docela teďka zajímalo, jak to odehraju. Hubník. Předvedl nám pěknou finesu. Počkejte. Jak koukám, tak mě spadla hra. To není dobrý.